srpnu roku 2002 postihla Prahu a celou Českou republiku ničivá povodeň. Koryto Vltavy se potýkalo s takzvanou 500letou vodou, což znamená, že průměrný průtok byl překročen 35násobně. Srovnatelnou povodeň Praha dosud nezažila. V době povodně byla mobilní protipovodňová ochrana společnosti Ekosystém dokončena pouze v úseku od Žofína ke Štefánikovu mostu na Františku, ale i tak úspěšně ochránila Staré Město před zatopením. Všude jinde lidé bojovali s vodním živlem, jak se dalo. Protipovodňová opatření jsou budována do výšky povodně ze srpna 2002 s bezpečnostní rezervou 30 cm. Základ systému tvoří až 8metrové podzemní stěny zamezující proudění spodní vody. K nim jsou přivařeny prvky na usazení mobilního hrazení. V případě nebezpečí povodně jsou na kotevní desky připevněny nosné mobilní sloupky, takzvané slupice. V úsecích, kde výška hrazení přesahuje 1,7 metru, se k ním přidávají podpěry zabezpečující pevnost celého hrazení. Zasunutí lehkých hliníkových hradidel je již hračkou. Mobilní hrazení se používá zejména ve středu města. Mimo období povodně jsou v komunikaci patrné pouze nenápadné dosedací kamenné prahy a ocelové kotevní desky. Ke konci roku 2005 vybavila firma Ekosystém Prahu stěnami v délce 5,5 kilometru. Průměrná výška hrazení je více než 2 metry a v některých případech dosahuje až 6 metrů. Pražské hrazení měří celkem 11,5 tisíc čtverečních metrů, což z něj činí jednu z největších protipovodňových ochran v Evropě i ve světě. V létě roku 2005 proběhlo v Praze cvičení. Sbory dobrovolných hasičů zkušebně osazovaly mobilní hrazení v lokalitách, kde již byla jeho výstavba dokončena. Bylo proto nezbytné přemístit 49 kontejnerů, které pojmou až 250 tun montovatelných zábran. Noční akce se zúčastnilo 310 dobrovolných hasičů. Představili se jako sehraný tým. Dobu výstavby dokázali zkrátit z předpokládaných 15 na 11 hodin. Počátkem roku 2006 bylo dokončeno 5 hlavních etap, zahrnujících na levém břehu Smíchov přes Malou Stranu s Kampou, Holešovice až po Stromovku. Na pravém břehu jsou zábrany od Výtoně přes Staré Město, Karlín a Libeň až k mostu Barikádníků. Nyní je Praha na povodeň připravena.